Elitní vojáci, kteří při svém nasazení nemají právo na omyl. Když vyjde ven s rukama nad hlavou, pak bez ohledu na to, co předtím udělal, ho nesmíte zastřelit. Poznejte historii i současnost novozélandských speciálních jednotek. Jak je věc vážná, se ukázalo, když se různě na pozemku kolem domu našla další těla. Davide, vyjděte ven, policie! Pod povrchem zločinu v palebné linii. V pátek ve 20 hodin na CS History.